Čusák, lidi, tady Banditka 06 a vítejte u mojeho nového dílu ze hry Minecraft. Já se tady zapomněl něco udělat, promiňte. No. Dneska mám pro vás takový úžasný nápad, který by se vám mohl líbit, jelikož jsem holka, ale nemůžu dělat vlogy v nákupáku a prostě kupovat si nějaké věci, tak vám to ukážu v Minecraftu, jsem si našla celkem dobrý server na to, abych to mohla udělat. No. Tak bychom mohli začít, takže šup. No, už to je v pohodě, takže už je to opravdu v pohodě, no, to je jedno. Takže koukněte se, tady máme takový nákup a tady si můžeme koupit za určité peníze, vy tady musím ještě to šinout. Tak, koukněte se. Mám money 4440, to je dobrý. Připojeno 18krát, ani bych neřekla, ale to je jedno. No prostě tady si můžeme za své peníze, které jsem vám ukázala, koupit různé věci, které tady máme. Takže jsem tady zpátky. No. Hele, tak asi, abychom si ozdobili náš krásný domeček, který vám asi za chvilku ukážu, hned tak se teleportuju domů, potřebuju plot. ne, plot moc nepotřebuju. A navíc stojí strašně hodně. A ani zase drahý mi nepřijde, no. Hele, tak první, a co asi nějak potřebujeme, je tady tohleto, což znamená, že Peyton. Obrázek, abychom si krásně ozdobili můj nádherný domeček. Pak tady má asi nic moc nepotřebuje, než 5000, jo. Kdo by za blbou nebyl kudal 5000. No. Já nejsem zrovna jedna z těch nejbohatších, takže prostě neočekávajte, že za nějakou enemilku si dám 5000. No, asi si dáme i tohle, protože si to vezmeme na čestky. Tak. Tady žádný vajíčka si nevezmeme. No, ale koupíme si určitě mapu, to by se nám mohla hodit. Mapka taková hezká. Enderperly taky nepotřebuje popravdě, slis taky ne. A ani žádné knihy, my nepotřebujeme vlastně nic moc. Tak. Co máme tady? Řepu máme doma, brambory nemáme doma. Zase to jsou opečené, takže je super, no. Vypadá to, že zatím nic nepotřebujeme. Jídla máme doma dost, to vám určitě ukážu, když se podíváme do česty. Tak hele, tohle 1001, jo, tak to máš smůlu, za 1000 ne. Tisíc je fakt hodně, jo. Je to tohle cauldron item? Ani ne, fakt jako nepotřebuju to. A navíc si ani neumím vařit elektrovary, takže by to bylo pěkně na prd. Takže tohle to asi necháme. No hele, tady si nekopíme ledr. Jo, zapomněla se vám říct, jestli to kupuje. Kliknete na to pravým, jo? Hele, ledr si teda nekopíme, nebo jak se to jmenuje, ledr, no. Flint, ne. Víc, toho máme doma dost taky. Gunpowder, sulfur, co to je? Podle mě to gunpowder, No, ale nechci si ho koupit, prostě nemám ho na co využít, takže toto si taky nekoupím. Tady projíždím ty ingoty, ty jsou strašně drahý, hele. Ale strašně, a navíc já mám doma dost ironu, si myslím. Kol by se mi mohl hodit. Ne, ale nekopíme si ho, protože prostě nepotřebujeme, no. Můžu se ho taky vypálit, no. My máme hodně těch hovadinek doma. Bow, luk, ne, ten si nekopím, fakt ten si nekopím. A navíc, možná mám ho ukážu, jak se ho udělám doma, ale myslím, že šípy, jo. Si ho koupím. Ty stály 150, což je celkem dost. Hele, tady jsou semínka. A my si nejspíš z tady téhle té řady předražeností koupíme úplný prd. Jož. Tady sugarcane taky mám. Ježiš, koukněte se, tady už je nakladně nějaká sleva, ne? To je divný. Většinou tady sleby úplně nebyly. No,
to je teďka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dnů. 7. Takže 10 milionů nejspíš to mělo být, nebo já nevím. Hele, Barbie si určitě žádný nekoupím, protože Barbie mi jsou úplně na prd. Nevím, co by s nima dělala. Sklo. Sklo to si taky nekoupím. Sklo si taky Sklo si taky nekoupím, protože tím už jsem si můj nádherný baráček vybavila. Takže prostě tak, no. 3000, jo. Tak něco zase můžu vycraftit, tak za 3000 se teda kupovat nebudu. No. Tak. Tady si taky asi koupíme úplný prd, protože jako fakt nevím, co s tím dělat. Tak, tady. Tady jsou celkem mrzké lampičky, hráči, počkajte. Už je to OK. Tady vidíme, že tady jsou taky taková receptová řada, takže si taky asi nic nekoupíme. No, tady jsou další takové hezké bloky. Sněhuláka si koupíme. Tak, sněhuláka. No, sice to trošku stojí, ale mě to nevadí. Ježíš. No tak, až budu mít 8000, tak vím, co s tím dělat. Tady máme nějaké vlny. Ty si určitě nekopíme. Na sobě nám taky byly nějaké vlny, že jo? I když, no, nekoupíme si je prostě, zůstaneme u toho, nekoupíme si je. Tak. Nám by se celkem hodil ten divný travový blok. Jo, ten stojí tolik, jo, ale musím si ho koupit, protože já nemám prostě na výběr, no. Já se ho musím koupit. Sice jenom si 32, ale OK, no. No, tak při nákupu už by to mohlo být teda všechno, tak já to rychle střihnu, než se to dopadnu domů, takže střih. Už si teda portuju, no a jsem doma. Konec střihu. Tak, už jsem teda doma a vidíme, že to tady máme takový trošku neozdobený, což znamená, že si sem nejspíš položíme nějaký hezký obrázek. Ten se mi moc nelíbí, ten není hezký. Ten se mi líbí. Wow, tak ten si tady nechám. No. Hele, teď máme mapu. Tak, a tady vidíme můj malinký domeček, jej. Tak, a teď vás po ní proberu. Takže, tady mi mít, počkat, F. Mít tady mít Cobblestone Generation, nebo generátor prostě. My tady mít rampošku, kterou vám za chvilku předvedu. Tady mi mít sazenice řepy. Tady mi mít sugar. Tady mi mít ovce, které nebudou možná tak dobře vidět, ale to nevadí. A tu mapu si schovat. Jo, hele, zapomněla jsem vám říct, že jsem dostala úžasnou věc. Počkat, tu mapa. No hele, koukněte se, dostala jsem úžasnou věc, tak ji položím. A schválně, co to budu mít. Jaký event Ach jo. No tak to si dám asi ke mně do bedničky, si to schovám. A mám vlastně všechny tyhle ty věci nejspíše. Tak, ježiš, trávník ne. Hele, a teďka nejspíše použijeme tady tohletoho malého sněhuláka. Sněhuláku. Hele, teď je tma, jo? Nebo bych chtěla ti vyrobím... Ne, no. Budeš mít tady koutek, no. Tady, hele, sněhuláko. Tady budeš žít. Čau, sněhuláku. A máme kamaráda sněhuláka. Takže ho můžeme pozdravit. Čau, sněhuláku. Tady nemusím chodit, když ještě nemám můj super krumpač.
Super krumpáči. Krumpe. Desi. Desi má nás v ní. Tohle to si schováme. Tak z nich si budeme se schovat nejspíše někam jinam. Tady. Že já bych neměla být vyhledovělá na videu, protože dělá to takový speciální dojem, který není úplně nejlepší a... Prostě já se mám nemám ráda, když se dívám na youtubery a ty jsou úplně vyhladovělý. Tak, já se to schovám, abych zase nespadla s jídlem. Tak. Tak, projdu si pěkně. Rozkopu to tady pořádně. A to je vlastně hlína, no. To by... Plasátko! Tady mám. Plasátko. No tak vidíte, že tady máme hezký spavner na prasátka. Prasátko, opovaž se skočit dolů, jinak tě zabiju. Je, teď tady máme tři krásná prasátka. Tři čuníci jdou řadě za sebou. Zpívají si rázem cestou na cestou. A nic tu neznají, špěnci kvíkají, vanitka to nezná. E-eu. Ečot. Jinak se trošku omlouvám mojemu kamarádovi, že to s ním nenatáčím. Protože já jsem s ním byla domluvená, že to s ním budu natáčet, rád, že jemu furt přeskakoval Skype a on si byl s někým jiným a já jsem prostě už měla trošku časové špatné věci nebo nějak tak, no. A stejně by tam nebyl slyšet. Takže, tak asi nějak, no. Kámo. Já fakt doufám, že mu to nevadí. Kdyby mu to vadilo, tak se velmi omlouvám, ale já fakt jsem nemohla. Za to bůže von. Tak. Pozor, prasata. No, za chvilku se nám tady asi naspavne trošku víc prasátek, takže já bych vám asi mohla ukázat moje nádherné zvukové ty. Já jsem ty. Doufám, že to slyšíte, protože já to neslyším, já mám zvuky vypnutý. Jo, kdyby něco tady, tady ta úžasná lízací lampička, kterou lízal Gogo, když hrál horor. Takže Gogo, jestli se na toto video díváš, tak nejen, že ti děkuju, ale můžeš se koupit tuto nádhernou lízací lampičku. No, jinak s těma dislikama už na tom nejsou úplně nejlíp, protože ty dislajky fakt už mám, no. Jsi někdo rozhodl, že mě bude dislajkovat. Já ti řeknu, kámo, že mě teda nemáš dislajkovat, protože to není hezké. Já tě taky nedislajkuju na YouTube, já nedislajkuju nikoho. Opravdu nikoho nedislajkuju, takže... prostě, jestli mě dislajkuješ, tak... No dík, no. Řeknu ti k tomu jediné. No dík, no. Že to není trapné. Je velmi. No, to je jedno. Takže hele, já vám asi ukážu moji nádhernou trampošku. A to už pak může být asi z mého nádherného videa. Však to. No tak, možná není úplně nádherné, ale... Jako, co s tím mi uděláte? Dáte mi další dislike? Jo. Ach jo, jste zlí na mě. Prostě. Nic zlého, že jo? Jo. To by mě zajímalo, co mi ta speciální imaginární postavička, kterou si představuju, a možná ji slyšíte i vy, to znamená, že jste blázni se mnou, říká. Ona neřekla skoro ještě nic jiného než jo. Takže voda je paní Jujová. No. Pro dnešek už by to asi teda mohlo být všechno. Ne, asi, prostě to bude všechno. Aby se mi věřil, že se opravdu někdy koupu, tak se tady pěkně koupu v naší vaně. No teda pro dnešek už to bude všechno a džusa.